Dobrý den, jste vybíraví? Vítejte v Újezdu. Pouhých 5 minut od Mladé Boleslavi. Tady pro vás mám novostavbu rodinného domu o dispozici 4KK a s nabušenýma technologiemi. Pojďme se na to podívat. Světlý interiér je navržen s důrazem na prostor a funkčnost. Otevřený obývací pokoj s kuchyní je srdcem domu, kde budete chtít trávit společné chvíle. Velkou výhodou je propojení terasy se zahradou s výhledem do okolí. Pro maximální úsporu a bezpečí je tu tepelné čerpadlo, podlahové vytápění, přetokyní žaluze a kamerový systém. Stačí jen zavolat a uvidíme se na prohlídce. Váš makléř.